A jak vidíte, chytám se na kutě. Vidíte, že už je tma, tak každý kraťák, když je tma, tak rád nevidí creepery a takový, že jo? Já se vyspím a můžeme se pustit do toho. Jídla jsem si dal na čas 23, pak jsem ještě našel prasata a... jak můžete vidět, tak jsme za kamerou trošku hráli, no. No jak normálně, jak vidíte, tak mě tohle dělá pořád, nevím čím to je, ale je to lepší, že si můžu odpočnout a můžu se něco napít. No tak počkáme, no teď se mi to trošku lahne, to se mi dělá vždycky. Tak, počkáme chvilku. Už to jede. Dobrý, už to jede. Tak, já jsem kousek tady s vámi ještě sklidím farmu. Takovou malou jsem udělal. Jak můžete vidět. Tak, já to jen tady dosázím s váma. Ještě tady mě nějaký chyběly, ale asi už není, nevím, co dělá tady tahle pumpkin farma, ale vadí. Tady to prase mě štve, že leze tam, kam nemá. Tak, sklidíme si melouny a můžeme se pustit do hraní. Jak vidíte, dal jsem si na čas dřeven. Zabralo to aspoň hodinu, abych našel břízy a normální stromy. Jak vidíte, tak ty jsou tady kolem, ale ty břízy tam jsou, ale pak už se to nedá hledat. Mezitím vám chci říct, že na našem kanálu nebudete vidět jenom Minecraft. Jelikož se, jak jsem už říkal v předešlém dílu, jinak si zase chceme představit, já, Dominika, jsem teda Domafix a Martin, ten je Martiafix a my se vám teďka jdeme představit. Takže... Ano, to jsme my. To jsme Ahoj. my. Ahoj. A teďka budeme vaši noví krafťáci. No, takže ještě chci říct, že prostě, jelikož to hrajeme na televizi, na Xboxu, takže tu budeme hrát i různé hry. Já vám je dnes ukázat. Tak, já bych si chtěl s váma v dnešním díle takový speciální, jak rádi máte, tak že staví každý dům. Tak já bych si ho s váma postavil někdy poblíž, kde je farma a tady zvěřinec. Já pak ještě budu dělat za kamerou tak, aby, že to bude zoo takový malý. No, takže já teďka skočím mému kolegovi do řeči a teďka vám postupně budu ukazovat ty hry, které se budou vysílat na kanálech, na mých, na našich. Takže Kinect Mouse, jo. Potom Sing It, ale to si myslím, že je kravina, to ještě uvidíme, jestli jo nebo ne, ale spíš asi ne. No, potom auta, což si myslím, že je super. Jo. Potom The Sims, jo. Ano. A potom obyčejný Kinect. Kinect Angels. A potom Kinect Sports. Jelikož naši rodiče se rozvedli, tím pádem budeme točit i u našeho táty, tím pádem tam máme totiž víčko, takže tím pádem budou i hry z víčka, jako je Mario, co tam potom máme, auta, Londýn a prostě normální sport. Takže na našem kanálu nebude jenom prostě Minecraft. Tak a zase předávám slovo mému kolegovi Martiafixovi.
Tak, jak vidíte, tak já jsem si tady udělala takovou plošinu na můj domeček. Ještě tady natěžu chvilku děr. Víte, co to je tady ta hlína. No a můžeme se pustit do toho, do sazení. No a ještě bude takový, někdy bych chtěl udělat timelapse, ale to nevím jak. Ale pustíme písničky a můžeme udělat timelapse. Tak, já už se teda na to nebudu dál pokoušet a můžeme jít dělat důl. Já budu mít ten takovej, ne nějaký velký. Znáte to. No, chtěl bych si udělat, ještě budu o screen dělat trošku. A snad se vám budou líbit naše videa. Tak, myslíte, že jsem s tím domkem přehnal a je vám dost dřeva? Ale já si myslím, že to může být taková děrka malá. Teda větší. Takový jako to, nenapadlo mě nic lepšího, ale mně se jako tady tohle se mě jako líbí. A já ti poradím, jako tvoje asistentka, víš pryč, a ukáž na to téčko. Z vrchu, prosím. Jo, ještě jestli by to šlo víc. Nejde to? Ne. Nejde to, bohužel to nejde, ale... Ale můžu, jestli myslíte to, co myslí ptáček Domafy? tak No, ukaž mi na to. Já bych, aby to bylo buď tady jedno uberu, anebo tady jedno přidám. no to by šlo. No já nemám krumpáč. Op. Jau, Máte tady nám málo. 3,5 životů. Tak, já bych... Jak by řekl náš bratranec. To jsou ale kulty. No, náš bratranec je trošku takový, jak jste mohli vědět, takový trošku prosták. No ale tím se nebudeme zabývat. Je to jenom přece jenom bratranec, nic víc. No právě. Tak, jak vidíte, tak já jsem to tady zvětšil. Tuhle díru zadělám o screen a nevím, kde uděláme dveře. Já bych chtěl udělat dvojky dveře a to uděláme, no, Trojky bych udělala bych, trojky. jak si natěžíš sklo, Marta Fixy. Písek nejdřív musí být. Já bych chtěla prosklenou vilu, jestli můžu. No, tak to budeme muset mít tak. Hodně písku, co? Mhm. Tak si natěžíme v nějaké... My natěžíme písek ostrý. Víte co? My to zatím vypneme a až natěžíme, tak se zase k vám přihlásíme, jo? Takže zatím čauky a doufám, že se vám tohle video líbilo. S pozdravem krafťáci, Marta Fix a Doma Fix. Čau! Ahoj!